Tak, jsem konečně doma. Půjdu si dát asi vanu. Jež, já jsem unavená. Jo, zavřeno, dobrý. Dobrý, tady je taky všechno. Kubík je dneska u babičky, takže mám volno. Tak se snad konečně pořádně vyspím. Co to bylo? Slyšeli jste to, lidi? Já se bojím. Tady nějaký bezdomovec. Počkej, co chce? Já budu potichu, on spí. On spí. Co to tam má? Krabici. Peníze. Já mu musím dát nějaký peníze, aby odešel. Lidi, on tady není. Ale... Pipko! Pomoc! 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 Pomoc!